Co jsem si poslechla tiskovku především premiéra, který v podstatě řekl, že nový pan prezident je plně ztotožněn s programem Spolu a neočekává žádné konflikty, tak vlastně se potvrdilo jenom to, co jsme tvrdili. Petr Pavel tento rok bude jmenovat 7 ústavních soudců, to znamená moc zákonodárná, výkonná i soudní. Bude v podstatě, pokud je tedy, tak jak řekl pan premiér, zcela ztotožněn pan Pavel s názory vládní koalice, tak bude v podstatě velmi jednostranná ta moc v České republice. Já si myslím, že je to prostě velmi nebezpečné. Tak...